Ano, pochval. To je ono. A takhle, jak jedeš, tak si můžeš změnit směr. Zavibuj trošku v levý, levá holeň. Ať se na tebe líp soustředí. Přemýšlím o těch koních. Já vím, no. Víš, to je důležitá činnost. Tak, jemnější pravá. Ano. To je ono. Tak, zase jemnější ta pravá, necukej mu v ní. Stačí lehonce jenom napnout, zavibrovat, když tak botu. Bota. Tak. Pochval ho a přechod do kroku. Zpomal vysedání, plynule, zjemni tu pravou. Tak, pochval. To je ono. Zavibruj trošku a plynule naklusej. Kulatější, kulatější. Trošku víc tý levý zavibruj. Tak, zase kulatější víc. Tak a pochval. Ano, to je ono. A zase pomalinku, pomal vysedání a nabídni. Nabídni mu to otěž, tak. Vždycky do toho přechodu musíš mu nabídnout tu otěž, on se potom jinak zarazí. Tak, pochval a můžu zase vyklusat. Čok, čok dolů, čok, čok dolů, čok, čok dolů, čok, čok dolů. Ještě s botou. Jakmile se sníží trošičku, nabídni a řekni, pojď, můžu klusat. Tak, jo, no. Bota, zavibruj a nabídni, ano, zpomal vysedání, přechod zpátky, plynule, nabídni, nabídni, nedrž ho, tak pochval. To je ono. To dneska připaluje, co? Aha, a já mám ještě zimní boty. Já jsem si radši vzala teda jako tričko trošku, aby minule jsem si spála celý krik. Jo, on mě to neto, já jsem dobře, že se opálím, tak to není problém, no, ale byla taková černá, no, tak se mi to loupalo. Teď už jenom ruce trošku, no, tak musím. Tak, pochval ho, to je ono, a vyklusej, narovnej se, podívej se dopředu, zjemně otěž, ano. Tak je ono, takhle jak jdej vnitř směr. Pobídni trochu zadní nohy. Tak. To je ono, napraví, lehká levá zavibruje, jenom přistaví a zase je klid. Tak. Pochval. Ano. Na kontaktu takhle pravidelně. A přechod do kroku, zpomal, plynule, odmáčkni a nabídni. To je ono, bota. Zase zjemni tu levou, jenom zavibruj a zjemni, ať na ní neleží. Tak, ještě kulatější. Ano, zase si zavibruj a řekni, pojď vyklušem, kulatější, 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 ano, to je ono. Pořád si vždycky v každém přechodu, ať jdeš zpátky, ať jdeš dopředu, vždycky říkej kulatější, kulatější a ve chvíli, kdy už ten přechod uděláš, už mu nabídni to otěž. Nebo děláš ten přechod, tak mu to je to vždycky zjemný. Tak. A opět přechod do kroku. Jedna, jedna otěž. Odmáčky. Tak. Pochval. Ano. Napraví ruce. Rovní záda. No je to na brýle, no. Tak. Zavibuj v levě, ať je kulatější a pochval ho. Ano, to je ono. Ještě kulatější bota trošku. Ano, ať nekouká po krajince. To je ono, vyklusej. Jenom se narovněj a teď pojď vyklušen. Tup, tup, dolů, tup, tup. A příště místo přechodu do kroku uděláme přechod do zastavení. Můžeš klidně počkat a dojet si tady na stěnu. Tak. Dobrý, ale trošku zapti, ale to nevadí, teď jdem do přechodu. Jemná, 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 jemná. Povinně trošku ještě přechyleva. Pochval ho. Tak, to je ono.
Tak, zavibruji kulatější. Ještě kulatější. Tak. A na, po vibraci nabídni tu levou otěž dopředu a ty pojď. Ano, to je ono. Tak, zase kulatější. Jo, když to půjde, můžeš to i míň, ale musí tam být ta pravá otěž. Ta zůstává v kontaktu, aby nestratil kontakt, aby se nelek. Ale ta vnitřní zjemní nemusí tolik, když to bude dobrý, ale tak, aby on neměl pocit, že ho někde drží. Tak, dotlač pravá zadní. Ještě? Jenom pravá zadní. Tak, bota. No, tak si vidíš, jak ty ne. On trošku levá zadní je v zádi, ale není to moc, ale předičky naprosto rovně. Pochval, zjemní a řekni pojď vyklušen. Tak. Kulatější. Bota. Nesleduje okolí. Ano. Pochval ho vlevý. To je ono. Tak a tamhle opět dostavíme. Tak dotlač, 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 co jsi ti zastavil. To je ono, pochval ho. Zakulať. Hovado. Tak, ještě kulatější. Nabídni trošku potom. Ano, a pojď. Zakloň se. Jo, víc si hoď prdel pod sebe. Víc na rovnej záda. Podívej se nahoru a řekni pojď vyklušen. A nabídneš tu ruku dopředu. Můžeš nahoru nejet jako dolů, aby se takhle natavil, protože pak mu nepovolíš, ale dopředu za ní. Tak, to se nastavíme. Ano, pochval ho. Tak, a zase odmáčky, jak jednoduchy. Tak, hodně se narovnej, hodně dej zadek pod sebe. Dej levou ruku dopředu a řekni, pojď vyklušen kulatější. Chvíli, napraví odmáčky. Tak, a dej ruku dopředu, řekni, pojď. Ano, tak. To je ono. A takhle, jak jedeš opět v jen směr. Kulatější, odmáčkni, nabídni. Ano, to je ono. Tak, pobídni si trošku zadní nohy. Jemná prava. Ano, zadní nohy trošku. Ne rychlej, takhle je to v pořádku, jenom zadní nohy. Tak, stačí, to je ono. Pochval, tak. Tak a příště, až pojedeš, opět zastavíme. Tak. Zadní nohy trošku, jenom nohy. Tak. A plynule to zastavování, ne že to bude přes ruku. Pomal si. Tak. Pravá zadní. Ještě. Tak, hodně opochval, hodně opochval. Tak je ono. Tak, odmáčkni si. Na levý. Tak. Ať se klidně božeme pomohovat, když to bude dolů. Tak, ještě dolů. Tak, na levý vždycky. Ještě zavibruj. Ještě kulatě. Na levý, jo? Nemůžeš tát za tu pravou, až by ta levá tam byla. Tak, nabídni a vykluj se. Jenom se narovnej. Narovnej se a povol tu pravou. Povol jí. Jo, zůstal tam na ní zaražený. Levá se ti zahodila, pravou tam držela. Ta levá tam musí v klidu zůstat na kontaktu a pravou naopak zjemnit. Znova zastat. Klidu, pravá zadní. Ano, pochval. On sice předek trošku uhnul a nebudem to pozorovat. Tak, odmáčkni. Levou si nechci na kontaktu a pravou nabídni. Třeba opět tak a pojď. Nabídni. Ano, to je pěkný. Tak. Jo, musíš mu ji vždycky nabídnout. Dobrý den. Dobrý den. Chcete čaj, kafe nebo nějakou vodu k ní? Ne, děkuju. Tak ní. Ne, dík. A jo, ty nic chce? Ne. Tak, znova si zastav klidu, máš na to čas, nemusí to být prudce. Levá zadní. Ano, pochval ho. Dobrý. Tak, zase zakulať. Ano, a nabídni tu pravou dopředu. Ano, to je ono. Tak. Pochval. To je ono, na levý ruce víc. Tak. Dopředu pěkně. A když to takhle pěkně půjde, tak si můžeš skočit do cvalu. A ty cvaly dopředu a nabídni mu to od těch do cvalu. Ať se netahá. Ano, a dopředu pěkně. A sedem dopředu. Tak, ať je pěkně. Tak.
poslal ho vpravý. Ano, kulatější zase. Bota, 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 sedem a bacha na to zpátky, ať ho necukneš v hubě. A ještě kulatější. Ano, to je ono, pochval ho. To je ono. Zase podmáčkní a pochval. Ano, pěkně, sedem dopředu, neodsedávej. A když už sedíš, tak sejk, ale neodsedávej na půl huby, nabídni. Tak. Přechod do klusu, nabídni. Tak. Tam má nějaký hovado, ne, že začal se bušit. Někde tam něco straší. Tak. Tak ještě jednou, až pojedeš, tak si znova půjď do cvalu. A trošku živějš. Zadní nohy si pobídni. Tak ještě, to je ono. Tak a můžeš. To je ono, pěkné. Tak. Bota, bota. Pobízej sedem, neodsedávej, když sedíš. Bota. Ano. Nabídni lehonce. To je ono. Pochval ho. To je ono. Tak, bacha, bota, bota, set. Když něco takového se ti udělá, ty koně zatuhnou zpomalej. Pošli je dopředu, pak ty peřeš něco dál. Tak, to je ono, přechod do klusu. Dobré, bota. Ano, pochval. To je ono, zničněj. Na levý ruce pravá lehonka, bota, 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 no má tam někde něco, ale kde? Nátlačka levá, na pravý. Zakulatit na pravý utěži, levá zavibruje. Tak, pochval v levý. Tak. Znova zavibuj v tý levý, ať je nápravý, ať nelehá na tu levo. Ještě jednou. Ještě jednou, podrž ho trošku v pravý, jo? Trošku rozbíhá se, pokládá si ti na levou otěž. Tak. Zavibuj, pochval. Ano. Ještě jednou zavibuj, pochval. Ano. Zase jenom v prstech trošku, ještě kulatější. Ano, to je ono. Tak je ono. A jak půjdeš takhle pěkně, tak si skoj do cvalu. A dopředu pěkně, to je ono, dopředu pěkně. Ano, a dopředu, dopředu, dopředu. Ano, to je ono, musí jít dopředu. Nesmí se zastavit v pohybu, jak on bude blbě naskakovat. Dopředu, sedem, zakulať. On tam na něco koukal. Odmáčkni si, ještě si odmáčkni a nabídni potom. Tak, ještě jednou, bota, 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 ať cvala dopředu, ať se necourá. Tak, ještě bota, ještě dopředu, tak, ať je kulatější, to je ono. Dopředu, dopředu a jemná leva, na pravý ruce, bota. Ano, ještě kulatější, bota, bota, tady na něco kouká vždycky. Tak si pobíjni botou už, to je ono, pochval. Ano, ještě jednou pochval, ještě jednou zase odmáčkný pochval. Nemůže to být, že on se tam lehá na tu levou a ty jak mu to zjemníš, tak ti z toho uteče, jo? Drž si ho na tý pravý, ano, a naopak levou mu nabídni. Tak a nabídni, to je ono, zase se ho odmáčkně nabídni a bota bacha tady brzdil. Stuhnul a začal zpomalovat. Tak, zase zakulatit víc, ještě víc. Tak na pravý a levá jenom odmáčkne a sedem dopředu, ještě sedem dopředu, tak, ať čupnu dolů a ještě sedem dopředu. Ať ho z toho vytlačí, že kulatější, tak. Ano, pochval. To je ono, přechod do klusu. Tak. Dopředu pěkně. To je ono, pochval si ho. Tak, přechod do kroku. Ano, pochval. To je ono. Tak, a můžeme udělat půl pirouetu z kroku a nejdřív udělat takovou spíš větší a člape, pak ji zvětšíme, jo? Nebo větší, tak jako abys cítila, že skutečně šlape. Nemusí být obří. Tak pomalinku, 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 tak, záď pod ke mně. Ano, dobře, pochval. Tak, na druhou stranu. Tak, nespěchej. Ať to stíháš.
ještě si zpomal, to je ono, pobízej si, to je ono, toč, ještě víc toč, tak, to je ono, pochvál ho, tohle bylo hodně velký, tam tak byla menší. Tak, a teď si uděláme trošku menší. Co to půjde, ale nezapojím vibra s tou vnitřní botou, aby mohl jít. Tak, toč, bacha, jdem, tak, jdem, nesmí stát, tady ti jednou zalepil. Tady ti to dvakrát málem zalepil, a to z pobídla a on to vzal a tady po třetí ti už zalepil. Jo, musíš když tak přiklepnout. Tak, pomalinku, nespěchej, ale noha vibruje, šlapem, toč to. Bota. Tak. Tak, pochvál ho ještě jednou. Muška je jenom zlatá. To budeš asi princezna. Jak to bylo? Dopředu. Tak, to je ono. Ten konec ti už netočil, dobře, ale udržel se vyšlapání, nepřestal v pohybu, jo? Začátek byl dobrý, pak chtěl se zarazit, proto jsem chtěla dopředu. Tak, zpomal si do toho. Tak, dopředu. To je ono, dopředu, jednou zalepil, dopředu, to je ono, dopředu, to je ono, pochval ho, znova. Pádne. Tak, dopředu si myslí, zaď, utíká ti, pravá noha, víc, tak, a přistavit si, to je ono, to jsi byl dobrý. Ten začátek ti ulítla ta noha ven, nebo noha, jeho noha. Tak, zpomal si, pojď točit, toč, dopředu, lepí ti tam, tak, lepí ti, to je ono. Musíš pořád myslet na to, do záklonu, vybilovat s tou nohou, ještě jednou, musíš lapat dopředu. A trošku, jako pořád, říkej, jdem, nemůžeme stát, tak ke mně záď, tak, ke mně záď, bacha tady na tu stranu, ano, dopředu, jo, musíš tam tou nohou pobízet, tady se ti přetočil ještě k tomu, tamhle ti nejřek si přistav doleva a pak styč tam zláď postupně a pomalu začni točit. Malou ho tady přistavila, on byl spíš rovně. Tak, toč, ale dopředu, toč, dopředu, to je ono, dopředu, to je ono. Ano, pochval ho. Tak, ale přistav se do toho leva a hoď mu tam nejřek zláď. Nejřek chtějí hodit zláď, trošku tam nechtěl na tu zláď reagovat a styč. To je ono, a pojď toč. Dopředu, to je ono, tady malinko utočilo, ale to bylo pěkný, až byl konec, dobrý nekoustit. Jo, tady jak už si končila, tak už se tam nechala pustit, na ten poslední krok, jak už ho domnal. Tak, dobro, tak to jen ty překroky? Jo. Tak z kroku začneme? Asi jo. Tak jo, tak tamhle odtamtud, obloukem z ní nic měj. A překrok doprava. A hlavně, ještě než půjdeš do obratu, váha na pravej třmen, pravý rameno vzadu a nejřív, on tam dává hodně záď na tu pravou stranu, tak nejřív toč předek. Až otočíš předek, bacha už ti zájde ke mně, toč si předek, dej tam jenom váhu, ještě předek toč, tak a teď pojď do strany. To je ono, tak, to je ono, ano. Tak, překrok dobrý, tady bacha na ten obrat. Jo, ty už tam tlačíš tu záď, jako pojď a on už tam jde a on už tam nemůže moc. Dej tam jenom váhu a pojď se jenom na váhu, až jako když jsi na oblouk pořád. Až když ti vyjede na ten oblouk, tak řekni pojď, my jdem vlastně překrok. Tak, přistav, váha doleva. Tak, před záď, pardon. Tak, odejš se trochu vnější. Ano, to je ono. Tak, dívej se dopředu. Na koni nic nevykoukat. Tak. Jo, čím více budeš někde koukat jinam, tím více budeš křivit a dávat blbě váhu nebo blbě ramena. Dívej se jenom na nás. Normálně se na nás podívej a smíj se do kamery. A dej váhu, už dávej doprava. Jenom tam dej váhu, jenom váhu. A teď řekni záď. To je ono, ano. To je ono, dobré. Tak. Teď je to pěkný. I tam slušně relativně najela. Jo? Je to vždycky o tom nájezdu. Hádně. To je hlavně na moji botu. Každý krok.
Tak, váha doleva, přistavím koně. Jakmile ho přistavím, dostane se mi na rovinu, můžu říct pojď, to je ono. Ano, záď si pěkně přitlač, pravá ruka drží, to je ono, pěkné. Tak. Dobré, pochval ho. To bylo moc pěkné. Už tam se dělá rovně, hezky si tady najela a dala to ve správný moment, jo, on se přistavil, jakoby otočil se na střed, přistavil se a ty rovnou šla, to bylo přesně ono, pojď to z klusu, tady to bylo dobrý. V klidu, kroužek si udělej, nespěchej, nemusel bych, že vykručíš a jdeš, v žádném případě, máš na to čas, nic se neděje. Tak a zase, nejdřív budeš tlačit váhu, pravej přmen za těžkej, pravý rameno dozadu, dívej se na nás, až se on otočí a bude přistavený, tak řekni, pojdem zať, to je ono, odmáčky si pravý, tak, nepadej tam tolik, dej tam víc rameno, jo, trošku tam jako šla, až jako tam padala, dej tam rameno, váhu ano, ale nepadat tam, předek si otevři, ano, tak a bakra ti ale zůstane přistavený, zase předek, ještě předek, tak, to je ono. Hovado asi nějaký, no. Tak pojď znova. Přistav doprava, váha doprava, pravý rameno dozadu, podívej se na nás. To je ono, nepadej pravý rameno dozadu, musíte to otočit. Tak, zač. Tak, pojď ještě jednou. Tak zase na nás se podívej, nebo na mě, přistav si. A řekni zač, pojď, to je ono, super, předek, super, ano, otevři, seď na prdeli, nepředklání se. Jo, já jsem tím někoho zasekala, tak jsem mě předklonila a vypustila se. Musíš to ovládat hlavně předem, takže hodně záklon, hodně se dívat dopředu. Tak, chudák se teď zamotal, doprava přistav si, tak, nepadej doleva, váha doprava, tak, ještě jednou. Dneska zase horší kupotil. Dneska je to ale vodou zbyt, no. Tak, přistav, předek, začni. Najď si to znova, ty jsi tam zavrávoval, on chudák nevěděl, která bě. Tak, dopředu pěkně. Tak, to je ono. Jo, a přistav si, jak ho přistavíš, že ti hned a jdem zádi. Tak, předek. To je ono, ano. Tak, dívej se, ti neuteče z toho přistavení. To je ono. Přistav doprava, váha doprava, dívej se na nás, nedívej se na koně. Tak, přistav doprava a řekni pojď. To je ono, přistav odmáčky, ať se na ní nelehá. To je ono, ano. Pochval ho, přijď to do krochu. Hladný. To je dobré. Hladný, no. Vůbec nebylo špatné. Tak, zkusíme ty svalový. Jo. Dobrý. To jsou ty dlouhý. No právě, tam. Jo, ale úplně v klidu. Vem to možná na pravou stranu, nejistě, jestli ti slovíš nebo na levou si slovíš. Na levou, víš? On to na levou si začal chytat. Jo, asi. Tak, normálně si tady naklušeš, skočíš si do cvalu, pojedeš podél stěny, tam hlínej, tam ještě zák nemá ti nikam utíkat, tam má být chytit rovně. Ale jakmile tam nevědeš, přistavím koně, jakmile byl přistavený, dám nohu a pomalý ty nespěchy vždycky. Jeden krok do strany, jeden do předu. Jo, až časem to je každý krok, ale tak to přijímáš, že v tom jednom cvalovým uděláš, jak zpátky, tak do strany. A jak i do předu, jo, prostě to stěláš všechno najednou, že řekneš zpátky, do strany a do předu. Dopředu trošku v tom kusu, ať se necourá, ať to naskočení je trošku takový energický, jak to není takový přichciplý. Tak, to je ono. Tak, a tohle si odmáčkni ještě. Tak, a teď si pěkně skoč. Dobře, bota, ať pěkně cválá na prdeli, ještě. Zadkem si ho tlač. Tak, bacha na tu záď, ať teď ti neutíká, teď to ještě nechcem. Takže mínký pravý holeně, víc tý levý a přistavit doleva, vytáhnout předek. Tak, přistav si. Tak, ano, to je ono. Bacha, teď utek, narovnej, pochval přechod do klusu. Tak, jo, vždycky tam udělal jeden, pak se ti skoro srovnal. Bacha na to, ať se ti hlavně nesrovná, nebo ti fixne
hodí přes to. Jo, opatrně na to, jdem to zprava. Zprava? No takhle, jo. Zase na druhou. Zase na druhou, přesně tak. Jako. Tak nejdřív aktivně kusej, za kulatího botá trošku. To je ono. Ještě? Tak. Tak a botá trošku sedem dopředu, ať se zakulatí víc. Tak. Ať co je nejkulatější, než vyjedeš do cviku. Ve cviku už nic moc nezakulatíš. Ale před cvikem to musíš všechno vyřešit. To je ono. Tak, nepadej tam na levý, levý podejš, levou otěž, to je ono. Levou podejš a zatlač. Pochvál ho. Jo, vždycky, vždycky ty se narovnej, nedívej se doprava, dívej se spíš trošku rovně. A spíš jakoby zastavím si tu vnější otěž, zatlačím, pošlu dopředu. Ale nepadej tam tolik, jenom teď si rovně, dej tam trošku váhu a vždycky zastavím pohyb, zatlačím, zase jedu rovně. Tak. Dívej se, kudy jedeš, na nás se dívej, nemůžeš tam padat. Tak jak se ti někde skřiví moc, tak to neudělám. Tak zastav si pohyb a zaď. To je ono. A zase zaď. To je ono. Ano, pochval. Proč se ti tady narovnal, proto to neutáčíš, jo? Tady ti udělal dobrý. Tady svalovej, tamhle nechtěl, tady ti udělal dobrý a tady už to neutáč, protože to přistavila trošku na jednu na druhou stranu. Pořád musí být přistavený na jednu. A jeď třeba rovně a svalej na nás a pak jdej zase jeden, jo? A trošku jako v obě otěže zastav, jako ne že jednu, ale v obě jako zastavím, zatlačím a zase pošlu dopředu. To je ono. Dopředu, ano, zaď, zaď, zastav, ano, super, cválej dopředu, zase zaď, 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 ano, to je ono, tak, pochval ho, to je ono, vem to na levou, jo, tu, hele, nepadej takhle, ale naopak stiskni nohama a jako dej tam váhu, ale to tím, jak držíš, tak tolik tam nespadneš, ne, a ty nohy nech jakoby, že ho máš skříplýho. Hodně dozadu, nebo dozadu, teď pravou nohu a jakoby skřípně obě dvě nohy proti sobě. Levou dopředu, pravou dozadu. Tak, záď napřečila. Tak, teď pojď zádi. To je ono. Super, ano, cvali dopředu. Bacha, tady už se začala přistavovat jinám, on to už neucvalo. On však nemůže, tak se začne kroutit. No, tady to bylo první dobrý. A on začal ztrácet, ono to bylo dobrý, ale už to bylo těžký. Jo. A tady, jak se začala snažit, aby z toho vyjela, tak ho přistavila jiná. Přistav ho na vnitřní, nech ho pořád přistavit na vnitřní a pošel dopředu, jenom dopředu. A klidně takhle ty dva cvalový byly super. Jo, a tam jeď ještě rovně. Tam v začátku stykal prdel ke mně. Nebo ke mně, doleva. Dívej se na nás. Dívej se na nás. Předek. Tak a teď pojď zádi. To je ono, předek, to je ono, předek, to je ono, rovně jeď, pochval ho, pochval ho. Tak, hodně ho pochval, to bylo pěkné. Tak, to pojď ještě doprava. Ale doleva už ho nech, to bylo dobrý, jo? Vždycky to je jenom o ten moment, aby ses naučila, jak on jde s tím svalovým, že do něj zatlačíš jako do strany. Jo, že prostě, jak tam máš tu nohu a on se jakoby houpe, tak ty řekneš, ale já chci do strany, ale já chci do strany. Jako v těch klusech. Je to úplně to stejný. A na moment prostě ty nohy jdou proti sobě, vnitřní a vnější a ty vlastně musíš pobízet na cva, ale musíš pobízet i ty strany. Jo, křížem něco jako když jdeš předletit. Klidně počkej si. No, klidně si počkej, věci tam, nech to jenom přistavený, ho nerozčiluj se. A pak si ho tam podíš a řekni, pojď, přistavený, bude překro. Tak. A cválej, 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 dopředu, nepředkláněj se, dívej se nahoru. Tak, pochval ho, pojď to ještě jednou. Jo, hele, ty ses tam začala předklánět, on se začal topit pod sebe. Seď na prdeli, abych ho mohla pobíhat dopředu. Jakmile nepůjde dopředu, tak on to těžko bude dělat, nebo bude to dělat, ale blbě. Musí cvála dopředu, hodně se zakloň a dívej se nahoru před sebe. Ještě před sebe. Tak. To je ono. Ano, před sebe, podívej se před sebe. Máš krásný přeskok. Přistavil se ti doleva. Prvotně musíš koukat před sebe a toho koně nechat přistavený a jenom se takhle dívat a jenom takhle tvář přistaveným koněm. A pak zatlačím jeden a pořád koukám před sebe. A nesmím mu dovolit přistavit jinam. Na to vůbec nereaguje. Ale dobře. Nechci tu vnější vůbec. Podejš v obě trošku, jo? Jak už ho přistavíš, tak už nepodejš jenom tu vnější, ale i vnitřní. Prostě
prostě obě. Bacha teď přeskočil a to nebyla tvoje chyba. On byl zpravo a on si to tam vexnul. A pak se teprve tam trochu lehce přistavil. Pojď jenom rovně s přistaveným koněm, prostě vůbec to neřeš. Tak a až potom stik. A trochu jde jenom nohu dozadu a počkej ještě. Přistav se ale doprava, tak. A nebo jenom takhle cválat. Tak a teď pojď zač. Tak, to je ono, celek zač, zač, zač. To je ono, pochval ho, pochval, hodně pochval. Jo, on chvilkama chtěl zvládit metra na cestě. A jak se zvládí, dostane z toho metříku dopředu, tak on takhle může chválat. Jo, takhle bych tomu dobře nechval. Ale on se tam posnažil, aby tam moc dobrý kusy. Tak, pěkně dopředu, seď na prdeli, koukej se dopředu. Tak, dopředu, bacha, to ti udělal na schvál. Teď ti tam vexluje úplně všelijak. Pojď ještě jednou. To je ono, pochval ho, přechod, pochval ho, to bylo moc pěkný. Jo, ještě se koukej trochu víc dopředu, aby se tam někdo nehrbila. Ale jinak si chytí se nohama, to bylo moc hodně. Ale on máš to pochopit, to je jako bobán. A naučíš se, tak ono potom opravdu jenom v pravý moment, když se zatlačí, ale ten moment musíš vycítit, jo, protože on jak se houpne, tak to vlastně ho zhoupneš do strany, jo, ale ono se to jednoduše říká, ale už si to musíš to chytnout ten moment a naučit se. Jak se to naučíš, tak už řeknu, přidržím, zhoupnu do strany, povolím a děláš to v jednom svalovém všechno. Takže každý svalový vlastně koně stykáš do strany. Vidím to takhle ještě ze začátku děje víc jeden stranovej i jeden dopředu. Jo, vždycky myslet na to sed dopředu, spíš zákon, aby ty silaci prostě vydali den, den, den. Jakmile nebudou říkat den, tak začne brzdit, jo. Překlok byl pěkný a ty se sám takhle trošku, jo. Já už si pak pomáhám. Kontroluješ, jo. Záda narovnala, ale nespadla se jakože doleva. Měla váhu doprava, ale je to, jo, narovnat se a se věci. Víš, jak už takhle si prostě víc, že pošleš dopředu. A jinak to bylo dobrý, jo, jinak se to protlačila pěkně. Taky no, teď, ale ono někdy je to potřeba, jo? On takový to koko, on to neudělá. Jo, ale jak si takhle dělá přeskoky a takový kalšák, tak dostat. Chceš ten kontrat sval? Nebo chceš dneska ne? Hoda příště. Bychom mohli. Jsem. Ale jenom podél stěny a nechaj si tam prostor, abys prostě, jo, tady jak jo. Pojedeš vlevo, když je tady blbnu, tak si pojedeš až metr od stěny jo. A pořád si koukej tamhle na střeky a budeš říkat, že jedeš doleva. No, nesmí si říct, že hele, bacha bude na konci brzdit, nebo bacha bude tam zatáčet. Nic, jedu doleva, koukám se doleva a nechám mu prostor, aby měl pocit, že může cválat doleva. Tak nejřík ten pravej. Nejřík ten pravej, přesně tak. Jo, odmačkávat vpravo, nezapoň první co. Oblouk musí být, že točíš tady toho klouku. A tamhle už je 10 metrů, jo. Takže správně by to mělo být, že točíš před náma. A to jsme se ještě uhli, to je 12 metrů. Dobře, jo, jak to budeš někde šmejkat, tak se dostaneš strašně moc, jako by si mohli vyskrně a bude to výrazně náročnější. Občas to fůlce je taky, ale moc to tam nedávají. Dopředu pěkně, do toho skočení. Tak, to je ono, seď na zadku, na rovnej záda. Ještě víc, podívej se, cválej. Tak, to je ono. Odmačkávej si vpravo. To je ono. Tak, dívej se doprava, nepadej tam ramenama, narovnej se, pochval ho. Jo, zase tam trošku držela váhu, ale tak jako trošku schybeně. Jo, narovnej se, jenom si sej, jenom se říkaj, dívám se doprava, ale sedím rovně vlastně, cváláš rovně. Ani nejedeš do kontracvalu. To teprve přijde časem. Tak. A tady si nech trochu prostor. Tak, ťukej doleva, seď na zadku, ťukej doleva a jedeš, koukej doleva, normálně se podívej doleva, to je ono, přesně, jako když tam máš skok, přesně, pochval ho a přechod. Jo, představ si, jako že tam máš skok a vlastně jedeš doleva, říkáš si, no jedu, dáš tam váhu, narovnáš se a nebudeš se tam křivit, abys to utlačila, naopak si říkáš, hele, tam mám skok, tam se musím koukat, no a nebudeš se na to soustředit, budeš sedět rovně a nebudeš se hrbit a on bude spokojený. Tak ještě jednou. Jo, já
zkusím na tu pravou, když bude dobrá na rovno. Jo, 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 ale opatrně na to, opatrně. Tak, nezapojím tady ten malý oblouček před náma, seď na zadku, aby to vycvála, narovnej ty záda, lopatky k sobě. Tak, ano, no musíš pobízet. Je to malej kroužek, musíš sedět na prdeli. Tak, ťukej doprava, dívej se doprava, jak když cváláš doprava. Strašně ho tam jako lámeš. Tak, pochval. Jo, on tady najede a tady po stěně pokračuješ jak ustoupení na holeň. Najď plynule a prostě jenom se tam dívej a jenom tam plynule jeď. Trošku jak otlačíš tou vnitřní, tak jde ustoupení. A je to jako, je to pro něj těžší to udělat, než když prostě plynule si najedeš. A jenom si říkáš, mám ten skok, musím tady jenom to otočit. Tak, točí pěkně. Tak, ťukej, kulatější, seď na zadku. Nepředkláněj se. Tak, dopředu. A on tam najel pěkně, pak se ti na to vyprdnul. Do toho cvalu. Ještě jednou to vem. Jo, musíš pobízet dopředu, musí to samý srdci, musíš říkat každý cvalovej den. Malý obraty. Čím víc jdeš zpátky, ve cvalu jdeš pomalejc, tím víc musíš to utlačit sedem a vším, protože někde stahuješ a pro ně to je těžký tomu cvala. To nedělá na schvál, to je normální. Tak. V klidu, odmačka, seď na prdeli, koukej se vlevo, jenom si říkej, že jedeš doleva, cválej si dopředu, jedeš doleva. To je ono, pochval. Tak, já vím, že tady se trochu jistila. Tady se dobře narovnala, tady byl moc přistavený, ale tu se jistila, aby tě náhodou nevedl přeskok. Tak. Jo, vždycky myslím, že to musíš dělat spíš klidnějc a volnic, ale samozřejmě, když ten kůň se něco nechce, tak ty se musíš naštvat jako v tom překroku a říct, ne, teď tě tam zatlačím a teď to protlačím. Ne, jako v pořádku, tady ale si dobře najela, v tom pojavom si šla až jako ustoupení. Tady si najela dobře, že plynule cválala za mě, jo. Proto se dělají ty malý obloučky, proto je to takhle v úloze. Aby oni na to plynule najeli na tu stranu a vlastně nemuseli nikdy skákat, nebylo to prudký, nebylo prudký zatočení, aby jo, tak jenom tak plynule se dostali stěny a plynule tam cválali a nemusela si se přistavovat a vlastně ani kontracval nejde. Jo, to je jenom o pocitu, že tam je stěna, ale jinak žádný kontracval to není. To je prostě jenom zatočíš a pak jdeš rovně, no. Tak, točíme z kroku. To se těší, víš? To minulé jsme vyhli. No, minulé jsme no. Tekla tomu. Dobrý, no. Tak, narovnej se pěkně zase ramena, jo? Mysli na to, že lopatky musí jít k sobě, aby se nestrkala takhle dopředu, prostě no, pak si je narovnej. Tak. I v těch cvikách. Já vím, že vám, když se člověk snaží, tak to všechno neuhlídá, takže samozřejmě musíš postupně, ale myslet na ty lopatky, že se nesmí nikdy příliš. Tak, podívej se nahoru. Ono já vím, že blbý sluníčko. Tak a skočí, jo, dlouho nedělej přípravy. Jak děláš extrémně dlouho přípravy, ty koně jsou nervózní nebo nápad je uspíš. Trošku boták, ťuk a den prostě. A když se sklidní v kroku, můžu znova. Tak trošku nevadí. Když se něco jako stane, jsou to první cvály, tak klidně ho nakopni, ať cvál. Dopředu. Tak, pochval ho. Ano, přechod do kroku. Ještě zpátky sedem. Pochval ho, jdem dopředu, narovnej. Tak, počkej si. Narovnej se, dej noho, řekni pojď. Dopředu, on si tam, pomůcka v blbej moment. On si tam musel srovnat nohy. Dopředu a dej nohu. Počkej. Sluše. Já to tady to neřeknu. Tak a zase si ho narovnej a jak bude v klidu. Tak, když něco ucítí, že ti podstupne nebo něco, tak ne. Ale jakmile se narovná a bude v klidu, klidně řekni pojdem. Tak, jeden byl takový na šuvě. Ale na skočení bylo jinak pěkný. Přejko do kroku. Ještě pochval. Ať je v klidu, aby se nestresoval, že jsme zlí a teď mě nakopla a teď zase mě bere zpátky, ne. Počkej, až ta prdel nepůjde ke mně. To cítím. No, já to vidím. Tak, a jenom takhle, jak si dej nohu a... Ne. Pochval. A můžeš znova.
Ne, ne. Jak ti nakluše hned zpátky. Tak, znova. Počkej si, jakhle ucítíš, že tam někde něco zádí prostě, já než to řeknu, tak už jsou dva kroky pryč. Zádí prostě zacapká, nebo cítíš, že se tam začne pohupovat. Počkej. A místo toho pak ho přiklepni v tom kroku, aby věděl, že se bude něco dít a řekneš. Ne. Tak, bota trošku. Tak, ale lehce, nabídni, pochval. Pochval ho, ať není nervózní. A jde v klidu, tak a pojď. Tak, pochval. Tak, jo no. Přecho do kroku. Pochval. Ano. Jo, musíš zpátky, musíš myslet, že ty světi znervozní ty koně, takže musíš vždycky dělat tak, že ho pochválíš, musí být naprosto v klidu. Jen se narovnej a řekni pojď. Jenom, ne, ale měl tam kursovej. Jo, půjdeš si trošku potěží a jenom moc se nezloupej, jenom tam dej nohu, si sám skočí. Ne, pochval v klidu. Tak. Počkej, až se uklidní, on už tam teď chce pokusat. Ne, krás. Tak, trošku si napni botěž a dej nohu a teď nemůže. Ano. Potlal ho. Tak, a přechod do kroku. Nic měl, pochval. Hádne. Tak, klidu. Zase, že se nic neděje, mu říkej. To je normálně, no vás to ale ono to je psychicky prostě pro ně strašně náročný. A fyzicky náročný, že si museli zvednout na tom zadku. A nevím, že když potom dáš blbý moment pomůcku, tak chudáš z toho mám maglaj. Tak a zase, jak takhle jdeš, klidu, tak si znova skoč. Nepuzo, jenom si napni botěž, klidu, pochval. Jo a trošku sopo, když v ruce, dej nohu, zakloň se. Tak, krásně doprava, pochval ho. To znamená blbej moment, pomůcka. Dobrý, no. Tak, nespěchej. Lepší štěku jde pomalejc. Ne, dobrý, to si dělala dobře. Tak. Doprava. Zase skočil doprava. Hele. Ale čistě, jo, když skočí takhle čistě, tak to je blbě. Tak, doprava, krásný jeden svalovej, doprava. Polož nohy a počkej. A ta pomůcka přijde někdy teď. Teď. Tak. Pochvál ho zase, nestresuj ho. A zase teď. No, pochval. Tak, on to sice bylo sekaný, protože on si myslel, že ho chceš zabrzdit, ale bylo to čistý. Tak, přecho do kroku. To je tak těžký, chlapé. Je to těžký. Jdeš? Tak, a zase ta pomůcka přijde někdy. Teď jsem to neslidla, to jsem... Mykla jsem kdo na trošku. Tak, přechod, tak ještě jednou, pochval. Narovnej se v klidu, počkej, jak bude v klidu v kroku. Když bude capka, jak se to i blbě určí, kdy přesně dá tu nohu. Tak, a pomůcka přijde. Teď, doprava, nádherně doprava. Tak no. Teď měl být doprava. Jako náznak byl doprava. Pochval. Myslíš si hlídat, kdy dáváš tu pomůcku. Protože jinak oni takhle do kontracvalu to moc nechodějí sami. Ne, že nikdy nechodějí, to bez hala, ale... Dobrý, no. Klidu, počkej. Tak, a pomůcka přijde. Teď.
teď. Ano, pochvál. Tak. Přechod do klusu. Ano. To je ono, pochval ho. Tak, pobídni zadní nohy trošku. Tak a uděláme jenom pár přechodů, takový střední klus a krátký klus a necháme ho, jo? Tak, kliduj, na kontaktu jenom, pochval si ho vnitřní rukou. Tak. A až pojedeš tady někde u stěny, tak si trošku pojď a vždycky 2-3 kroky jenom takový, dokud zabírá. Takže k ní se jdem, pojdem dopředu. Kulatější, počkej si a můžeš? Pojdem dopředu, ještě zatáhni nohy dozadu a překlepni se tam. Tak, a pojď zpátky, stačí. Stačí, jo, když je to díl, tak oni potom jenom se rozbíhají a už ty nohy dál nestekají dopředu. Tak vždycky jen ty první kroky, dokud oni šlapou. Tak, a jdem zase, pojď, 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 to je ono, ano, pojď, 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 to je pochvál vnitřní, aby mohl jít dolů, na ty cviky potřebuje trochu jít níž. Tak, stačí pomalinku, ať rozlišuje, jestli chceš živějc, pomalejc, tak a zase můžeš, pojď, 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 to je ono, stačí, pochval, ano, tak a ještě jednou to uděláme, tak počkej si, až budeš u stěny, aby ti nikde neutíkal, tak, aby to měla jednodušší navodění, tak a pojď, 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 to je ono, stačí, pochval. Tak, jo, ty první kroky on zabírá, pak už začíná jít rychlej. Tak nic měj, takhle v klusu. Jemná prava, to je ono. Dobře. Tak, letější, ano. A zase, až budeš tamhle někde u stěny, tak zase můžeš říct, pojď. Pojď, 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 pojď. Ať zabere, tak, stačí, ano, zpátky. Jemná prava. Jo, proto to dělám trošku u stěny, on tě nemůže vyvíst a ty nemusíš to vytáhat vnitřní otěží. Tak. A zase pojď. Nabídni. Pojď, pojď, pojď. Tak, stačí, stačí, to je ono. Pochval. Už se čeká. No, víc právě. Tak. A zase řekni, pojď. To je ono, stačí, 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 stačí. Tak ještě jednou. Tak pomalinku nespěchej teď, ať to stíháš. Teď už tady jela takový střední klus. Klidu, klidu, klidně počkej, ještě počkej a pojď. Tak, pojď, pojď, pojď. To je ono, pochval ho. Tak, dobré, přechod do kroku. Tak, zjemni mu. Ano, zjemni bota. A jde. Kolečko, takže. Tak, ještě jednou na klusy. Ano. A přechod znova. Tak, jenom v prstech. Bota, a jde. To je ono, ještě jednou na klusy. Pochval. Tak, přechod do kroku. Tak, bota, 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 jo, potom vždycky přechodu, on se tam jakoby zarazí. Trošku řekni jdem, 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 ale zjemně to těž a jdem. Klidu. Ještě jednou na klušem, zakoň se. Tak, klidně takhle postupně. Tak, znova přechod zpátky, plynule, zpomal si. Bota dopředu, bota, tak, ano, pochval ho. Nevadí, pochval ho, on už se zloučí, kudá, kde si myslí. Dobrý. Dobrý. Tak. Tak. To jsou takový nepředí věci. Kudák je celý pod spinou, ono je tak teklo. Je. Ale to třeba cválo? No to ono. Ono se to nezdá, ono je to docela náročné. To je bylo. Já myslím, že ho můžeme nechat. Jo, určitě. Jo, ale tyhle ty já dopřední věci dávám dozadu jen kvůli tomu, aby psychicky byl chvíli, když jdem do cviku, jo. Ale jinak potom, až se to, tak je potřeba, aby tohle měl vepředu, aby prostě byl aktivnější v těch cvikách, aby to bylo všechno, jo. Ale když se to učíš a když ty potřebuješ vyrovnávat váhu a všechno, je lepší, že to děláš pomalejc, aby ty stíhala a on stíhal.
A to jakýkoliv koně, když to umíš ty, když ten kůň to neumí, tak jedeš pomalej. Nebo když ten kůň je nějaký rozvrzlaný, nebo někde něco nejde, je lepší si to zajede pomalej, sklidnit, aby pochopil. A pak, jo, když ješ s cizím koněm a neznáš ho, tak je lepší, že to vezmeš pomalej, v klidu, abyste se trochu zžili a potom chceš, ale jako, ale teď do toho chci trošku jako a jdeme, no, teď je všichni má tu, on má tu knihu. No, dobrý, no, právě, že si přizlapuje venkovní stranu podkovy, jo. Ne, ty kluci, ale potom, když takhle odjedeš, tak on má taky pěkný, jo, on potom už se jenom jako vyklenul. No, on by rád ještě prodloužil, víc, kdybych ho pustila, tak on by šel ještě. No jo, ale on by začal zrychlovat, víš. To je to, že oni se musí naučit, že jenom zabírají těma nohama a že vlastně ve skutečnosti ty do budoucna nechce, že ten kuň přidá, ale že bude naprosto stejně jenom začne zvedat nohy a začne to tam sázet. Ale učíš to tak, že pošleš jenom ty první kroky. I do toho prodloužení, to se problém dělá. No, to se potom nedělá, že jako pustíš a jede. Ten kuň je naopak na hoře. Já jako bych úplně pustila, ale trošku jako níž. No, ale to je vždycky jenom na rozběh a padají ti na hubu, víš? Jo. Takže to se udělá, když třeba máš mladýho koně, tak ho povolíš a dáš ho níž. Zjemní mu otěž, protože jsem chtěla to zjemnit, aby právě se naučili, že vyklenou záda, aby to vždycky bylo, že vyklenou záda, aby to nebylo, že zasudnou. A pošleš je dopředu. A oni první kroky začnou prodlužovat a další kroky už jenom zrychlujou. Už jenom, už je to rychlý, už to není. Já jsem měla to věci, jako mám taky započlený, že pak jakoby diagonály už jenom jako pustit a nechat jen. Ne, ono to je, ono to je právě takové, že oni potom začnou jenom utíkat. Takže ty, tvůj nebo smysl prodloužení je to, že ty vlastně vepředu potom jedeš úplně stejně, ten kůň je nahoře a jediný co, že ano, trochu mu zjemníš, aby vyklenul víc záda, ale v podstatě zjemníš, ale ne, že on se natáhne, ale že se vyklene víc a že začne hrabat nohama. A on musí pochopit, že ta pomůcka neznamená utíkám, ale ta pomůcka znamená začnu zvedat nohy, přední i zadní. A proto si dělají taky ty první kroky, protože ty začnou zvedat nohy, aby pochopili, dokud zvedají nohy. Vlastně prodlužíš, dokud on zvedá nohy. A jak začne zrychlo, ale řekneš, že už nechci. Samozřejmě, kdybys dělala pořád jenom 3 kroky a pak řekla, hele, dost, protože vím, že už pak mě táhneš, tak ten kůň zase neblestí dopředu. To řekne, za chvilku mě zatáhne zpátky. No, takže občas musíš takový jako díl, a i když víš, že je to jako rychlý jenom, tak prostě i díl jako přes hranici toho prodloužení. Jo, přes hranici toho, dokud on prodlužuje nohama, kdy jdu díl, aby prostě on to pochopil, že ale jako chce dopředu, není to špatně, že ho beru zpátky. Ale vlastně se to učí takhle, aby oni se naučili, že vlastně ta pomůcka neznamená uteču dopředu. Ne, tam nemá být žádná rychlost, tam má být naprosto stejná, ale jenom začnu hrabat těma nohama. Ale není to ze dne na den, jo, ono to trvá. A v podstatě potom vlastně uděláš to, že jedeš, narovnáš se, kobluň, nebo valakavé jedno, prostě necháš na otěži, ne, že bys jako, jo, občas můžeš si běžet a nakopnout, aby zvednul nohy, ale zase, když ti ho budeš držet v tom pohybu, tak on sedne navíc na prdel, zvedne víc předek, ale zase ta záď, jak bude zatěžkaná, tak nemůže tak dopředu. Takže ty skutečně jako to přitáhneš, pobídneš, ale pak zjemníš, ale ne jako dolů, ale on se jakoby trochu natáhne, jako v styku vyklené, ale nejde dolů, zůstane stejně, jen se vyklené. Jenom jakoby vyplní to udidlo, jako by se potáhl jenom do té ruky. No, jenom to prostě, jenom prostě jo, máš na otěži ho nahoře, teď se ho trochu přitáhnu, podsadím víc na prd a řeknu, pojď, teď on hrábne, ale on by nemohl, protože já ho držím, takže já to zjemním. Ale zjemním, že ten kůň z toho hořeška, jak je takhle, tak mi jako udělá z hořeška, jako že se vyklane. Jo, ne, že spadne takhle po hubě, ale že se vyklane, proto tam udělám to zjemnění. Jo, nedělám, že jako můžu taky celou dobu, ale zvednu si potom předek, ale už vím, že nikdy nepůjde tolik zase záď. Záleží, co chci, jo, když potřebuji někdy víc ten předek, tak si ho víc přidržím, přitlačím a vím, že ale záď tolik nepůjde, že ale předek se mi zvedne. Ale výsledek je, že já chci i předek, i záď. Takže vlastně ho přitáhnu si, ale hned to zjemním a řekl, a pojď hrabi, ale když on by chtěl někde prostě dolů, ne, nelez dolů. Když by chtěl někde zrychlit, ne, pojď zpátky, žádný zrychlení, jenom dokud prostě tam sází nohy. A když půjde pořád stejně a bude to mít zvedlý, tak ho to nechat. Ale nesmí se dostat do fáze, jakože a teď budu lítat. To je stabilka, to je prostě na slávání, já nevím.